Ahoj, u 30. dílu z Galactic Science Minecraftu. Dnešní díle si uděláme další kousek ze solar panelu. Takže půjdeme na to. A vítejte tady v 30. díle a určitě nějak ještě spoustu dílů bude. Rád bych dosáhl aspoň 50. Takže jestli budete mít nějaký nápady, jak dál, tak určitě napište. Takže solar panel trojku. Takže máme dělat trojku. Solar panel 3 je Irn, to je tom z Mercury, co jsme si přivezli. A k tomu potřebujeme jeden kousek plejtu. Tady vehementně přesejíváme spoustu rozdílných Merkur rok, Merkur sub, fur rok a Merkur sub, sur, fuis rok. Všechno přesejíváme a získáváme tři hlavní suroviny. Thorium, crushed uranium a tahle ten právě Mercurium, Iridium, Orum. Orečka prostě. Orečka Iridia, který pak vypálíme a získáme krystal. A aby jsme mohli poudělat, tak potřebujeme samotný krystal, ale plejty taky. A to se dělá jednoduše. Nějaký kompresor, buď klasický nebo elektrický, tam se dá. Iridium stačí jeden kousek. A dostaneme dva kousky iridium plateu. No a další díl je už jen zbouchat to dohromady. Takže vezmeme. Dva iridium platy na obou stranách a uprostřed iridium krystal, který máme zpřepálený orečka. Dělá to po třech. Takže budeme potřebovat jen ještě jednou a dost. Máme toho víc, než potřebujeme. Heavy duty plate. Teďka najdeme si, kam jsme dali. No, kam jsme to dali? Tady solar panel 2. A uděláme z toho solar panel 3. Kapacita je teďka 250, generuje to 16. A my když to takhle obsázíme dokola s těma heavy duty plateama, tak máme trojku a kapacita 850 na generuje to 64. To už je solidní. Takže my si to splníme. Vybereme reverback. Podíváme, co jsme získali se. A lava tank. Tak to nás moc nepřekvapilo, takže půjdeme na čtyřku a je to Nether Starky. Když jsem si tady připravil, dělám na dalších už. A zase dáme trojkový a do kolečka. A máme čtyřkovou kapacita 4 miliony a generuje to 256.
Takže máme čtyřkový, takže si zase vyzvedneme nějaký ten. Dostaneme jednu nedrestárku, vybereme reverback. Podíváme se hnedka na ten reverback, co vlastně jsme získali a builder vent nastavení. No a máme tu další a chce to pětku a na tu ano, polytool. Na tu nemáme tolik polytoolů, protože polytool se tvoří z nano carbon tube a tolik uhlíku zatím nemáme, ale máme tady uhlí, který necháme rozpadnout a budeme mít z toho spoustu uhlíku a když budeme mít uhlíky, tak to carbon nanotube už bude jednoduchý. Takže si odhodíme nějaký tyhle ty. Jo, a takhle vypadá právě ten Merkur Iridium orečko, který se jen nechá jednoduše přepálit a jsou z toho ty krystaly, takže se podíváme, tady dáme 5, přepaluje se nám to v pohodě a tady přibývají a jejich. Takže si to můžeme vzít a zrovna to dáme do bedny. Uklidíme tenhle ten fantastický solar panel. Já ten one tent building to taky někam hodíme. A tu lávu taky. Už tu jednu máme. Takže co tu máme dál? Zero pon extractor. Takže se podíváme. No a je z toho Nether Quartz, Diamond, Diamant a Dark Stony. Takže se podíváme, co máme. Dark Stone máme. A Nether, mám jich málo. A je to ze Salt. Podíváme se, jestli nemáme nějaký přesátý. Jo, tady jich máme dost. A nějaký diamanty. Takže jich budeme potřebovat daleko víc. Takže si vytvoříme nějakých 6. Dál tu máme blok redstoneu, blok zlata, lapilizu a jedno diamantu. Takže teď je ještě 18 celetěch na blok. Devět diamantů a čtyři tyhle ty. Zlata,
A naposledy diamantový blok. A máme CPQ7. Takže tohle to máme hotový, steel ingoty. Potřebujeme ještě tyhle ty, to je. Takže jen tohle to budeme potřebovat dva. A podíváme se, jestli nějaký tu nemáme. Tyhle ty tu máme, ale tam ty ne. To nejde, nemáme diamant. Takže jeden diamant. A poslední tu krabičku a ta se tvoří z těch. A těch budeme potřebovat víc. Takže ještě nějaký ty diamanty. Co nám zas chybí? Redstone. A ještě steel. Tak vezmeme tak víc. A máme 0 generuje RF pro lokální region. Jen si to tady dáme. Takže splníme úkol, vybereme jeden reverback a magnáze a battle enchanting. No a tohle to můžeme vrátit zpět, když to generuje. Podíváme se, Riverback a Creeper. Takže tady vyhodíme nepotřebné věci. Zbývající dáme sem. No a myslím si, že se můžeme vydat nějaký jiný úkol.
Takže toto máme hotový. Tady potřebujeme hodně uhlíku, takže to necháme na příště. Zatím si ho rozložím z toho uhlí. Trošku jsem se napil. Začínalo mi trošku drhnout v krku. Dimenzional a na to myslím, že nám ještě něco chybí. Jasně, nemáme ještě zprovozněný úplně tohleto. Takže to ještě nepůjde. Podíváme se, tady máme hotový 84%, to je skvělý. Tady je ten stárka. A tady potřebujeme jedna pluto. Je to velmi jednoduchý. Iron Brass určitě máme, ale to šafire, který se získává na plutu, ani náhodou, protože pluto, šafire, orečka a potřebujeme získat, takže myslím si, že dneska si zalétneme na pluto. A k tomu potřebujeme raketu. Jednou dimenzionál česku. Trošku cobblestoneu si vezmeme. Nějaký sklo, aby jsme mohli tam postavit hezký okýnka. A necháme si přepít se nějaký sklo, protože skla je vždycky málo. A vydáme se na Pluto. Tady ještě světlo, takže doufejme, že na Pluto bude též nějaký to světlo, aby jsme tam nedorazili zase až večer. Máme přistávací plochu, na to si dáme raketu. Ta je velká. A jak nám bliká špička, hezky. Tady dáme to palivo.
Začíná se to loadovat určitě. Energie to má dost, takže zásobník je de facto plný. Takže to by neměl být problém. F-ko máme i naplněno. Takže budeme moc vyrazit. Kyslík máme. Sklo taky. A uklidíme si ten creeper vajíčko. Tak máme vajíčka. No, nevím. Někdy tam budeme. Takže hurá na Pluto. Jo. Ještě si vezmu, zdržuju, že jo, strašně. Trošku hlíny a nějaký z ty stromy. Takže a můžeme startovat. Měsíc se nám zmenšuje, tamhle bude Mars to červený a tamhle Slunce. Jinak já nic nevidím. Takže Jupiter, Saturn, Uran, Neptun nejde, asteroidy ty ještě nepoletíme, protože tam je to trošku horší. Merkur máme, Overlord. World, to je Země, tam to nejde, takže ještě Venuši a Pluto. A dneska jsme si říkali, že poletíme na to Pluto, takže hurá na Pluto. Držíme mezerník, aby jsme zpomalili přistávací manévr. A už něco se dole rýsuje. Tamhle to je zajímavý, bliká to. Ale nevíme, co to je. A zase je tu tma. Ne, byli tu, ale už tu nejsou. Jak to?
Je tu docela malá zemská, tedy plutovská přitažlivost. Pomalu skáčeme. Takže si rozbouráme tenhle ten kopeček. Vybereme pětkovej. Jen trošku tuhletu vrstvu a začneme si stavět. Vypadá, že nám tady začíná sluntko vycházet. Rozedňuje se. No a už to budeme mít, plochu pro domek hotovou. No a začneme stavět. No, to jsou skoky. No, trošku je to větší, než jsem chtěl, ale... Někde bychom mohli vytvořit zase automatickou kverinu. No a mohli jsme si vzít ten builder, který jsme dostali z Reverbacku.
To stavění by nám šlo o mnohem rychleji. No ale nemáme, tak nemáme, no. Je to docela velký, no. Kdyby to bylo poloviční, už to mám postavený. Jinak doma to pořád platí. Chtěl bych postavit na měsíci nějakou tu obytnou budovu. Takže když budete mít nějaký nápady, nebo tak určitě řekněte a pokusíme se nějak tu budovu postavit. Aby to bylo. Takže vysoký je to dost, takže začneme střechu ještě. Došel kámen.
Takže se rozhlédneme, kde asi budeme těžit. Tamhle pěkný kopeček. Nebo tahle ten kopeček, že bychom trošku vytěžili. Tady jsou propasti, takže jo, vytěžíme buď tahle ten menší, nebo tamhle ten obrovský. A nebo oba dva. Tak proto uděláme dveře tady. Takže nějaký okno ještě. Vyměníme si jeden kanistr. Ještě mám pro čtyři okna, takže no, tohle to můžeme hodit nahoru zatím, jestli tam dosáhneme. Kupodivu jo. Kupodivu bychom tady mohli udělat takhle schody. No a venku zasadíme. Nějakých těch pár stromků. Nemáme boumil, takže trošku to bude pomalejší a tu dimenziál česku si dáme třeba tady. Všechno máme, co jsme potřebovali, takže si vezmu jednu bedničku. Tu vedle. A naházím tam pár potřebných věcí. Zrovna sem vyhodím nějaký ty nějaký kabely.
kompresor, dva solar panely. No a to je všechno, co asi potřebujeme. Takže kolektor dáme ven. Ten bude tady. Jo, takže. Jo, takže tady je kyslík. Jo, já jsem to nepřepla, takhle. Což natáhneme sem. Sem dáme ten kompresor. A nahoře budou ty panely. To je jeden. Jo, dva. Potřebujeme mít místo dva čtverečky. Teď už to půjde. A tady si dáme tu kosku. Připojila se. No a tady bude je pak. Nabíjí se, teďka dial. A my si to pomenujeme a... Takže tu to.
to tady je in. Tady bude out. Jo, takže to je pomenovaný. A můžeme se teleportovat, takže když dáme Pluto a měsíc. Tak funguje to. Takže tohle to dáme pryč. Jo, ještě si vezmeme tu raketu, to je důležitý. Přistáli jsme. Kde tady myslím? Jo, tamhle. Tohle to si vezmeme, nabereme palivo. A tohle to zmizí. A dole vypadá, že něco bude. A vyroste nám první strom. Takže nám to začalo dodávat energii. Je tady kyslík. Jasně, ty paterny už jsou vidět, který tady máme plno. A nabilo nám to. A můžeme se dát na sběr pětkrát a zapadá nám sluníčko. Takže se vydáme na tohle ten malý kopeček, trošku ho zmenšíme. Aby jsme měli aspoň něco. Když zapadne sluníčko, bude to ono. Takže to jsou tři.
Ten je náš von. A můžeme sbírat dál. Zas máme plný baťužek, takže... Trošku se musím najít, protože tohle to strašně žere jídlo. Zase vyházíme všechno nepotřebné. Máme plno a trošku si hrábneme do země třikrát, aby jsme měli zase. Takže můžeme jít domů a
teleportujeme se a příště sem přijdeme z více z Cobblestoneu a náš příbytek doděláme. Cobblestone. Předpokládám, že se musí zase přepít. Ano. Předpoklad byl správný. Takže zase hodíme. Tohle to bude přepíkat. Tady ještě se taky. Máme všechno potřebné. Nám tady krásně vyrostla jedna lilička, takže budeme mít perličku. No a necháme nabít náš krumpáč. Efektivní. Takže ho máme nabitej. Připravený pro další použití. Kdyby toho bylo málo, tak tam dáme kverinu. Záleží, kolik toho materiálu budeme potřebovat. Jo, tady ještě máme pár kousků. Krumpáč vrátím. Vezmu si jednu dimenziál česku. Tu tady nemáme. Jinak všechno máme připravený. Zbavím se ještě tahle té zátěže. Já tady ještě jsou tyhle ty přepečené roky. Hnedka bychom měli jim dát nějaký místečko. Aby se nikdy neplnila česka. Podíváme se, jestli získáváme nějaký... Tady je to thorium.
Iridium 28 kousků, Dash orečka, Uranium máme taky hodně. A ono, jo, Merkury. Zatím to přesevíme Merkury, ale brzy. Takže teď to začne přesejívat to Pluto. Trošku ještě jsem chtěl písku pro sklo. A tady už nám to pěkně začíná přesejívat, tady taky. Takže získáváme z toho silver, takže stříbro. Podíváme se tady. Tady je taky stříbro. Thorium, to je z těch Merkurů. Merkura, krašet, takže silver orečka. Takže jako na Plutu je asi stříbro. Takže kdybychom tam těžili trošku do hloubky, tak bychom vytěžili stříbrnou rudu. Necháme si ale být i tenhle ten krumpáč zatím. Energie dost. Za chvilku to budeme mít prázdný a dáme sem větší bednu. Plutonium ore. Co to je? Plutonium orečka.
Silver a Crushed Baron. Tiny Lamp, Plutonium, Plutonium 239, Tiny Lamp of Plutonium, Empty, Oxy, my jsme potřebovali tohleto získat a tohleto se získá s Plutonem Šapire Orečka. A Orečko se získá. No. Je to zajímavý, ale není tu psaný o tom nic. Takže my máme tohleten. To je Plutonium Server. To musíme přepít, to děláme. Pak ještě tu Plutonium Iron Orečko a Pluto Una Tium Orečko. Takže možná budeme muset trošku těžit. No, uvidíme. Takže můžeme jen smeltrovat to a takže vypálit. No, já se pokusím najít nějaký ty orečka prokopat na plutu ještě. A jakmile nějaký najdu, tak bude 31. díl a podíváme se na ten Harvester. Star Harvester a pokusím se vytvořit více hvězd, abych mohl vytvořit i tyhle ty plejty gravity. Potřebuji 4, vlastně už jen 3 hvězdy, protože helmu jsem vytvořil, takže už jen 3 hvězdy. A vytvoříme si i tenhle ten úkol a to bude všechno. A splníme i jakoby další úkol. A tady začneme s těma Endermendy brzy. Takže děkuji za shlédnutí 30. dílu z Galactic Science. Jestli se vám to líbilo, budu rád, když mi dáte like. A pokud nemáte odběr a chcete dostávat nové díly, tak určitě mi dejte odběr. A tímto se s vámi loučím a uvidíme se někdy příště, a to u 31. dílu. Čau.